Dneska vyzkouším 10 speciálních míst na Ligu mistrů od průměrné sedačky na Spartě přes VIP na Realu Madrid a možnost zvednout trofej pro vítěze Champions League až po exkluzivní místa na finále Ligy mistrů, setkání s Laminem Yamalem nebo dokonce mávání vlajkou Ligy mistrů přímo na hřišti. To ani zdaleka není všechno, co v dnešním videu uvidíš. Začínáme ovšem nejlevnějším lístkem na Champions League. Ten jsem si koupil na zápas Sparta versus Inter Milan za 1200 korun a takhle to na Letné vypadalo. Sparta 4-0 Inter Milan. Mám sazeno. Ne, nemám. Tohle nevypadá vůbec dobře, ty vole, braň to. Braň tohle, ty vole. Ty vole. Je tam. Je tam. No nic, hoši. Tyhle sedačky nejsou vyhřívaný a tak mi tam byla brutální zima. Navíc jsem nedostal ani žádný jídlo, takže radši honem pojďme na lepší místa. Tentokrát už do spartanského VIP na utkání proti Salzburgu. Navíc jsem sebou vzal Gudua, protože společně otestujeme tyhle VIP místa, kde jeden lístek stojí téměř 20 000 korun. Ještě než jsme ale zamířili na Letnou, tak se stalo tohle. Kdo to je? Čau, co ty Ty tady? vole? Co ty tady děláš? Čus, ty je tady kolem zrovna. Jdeš na Spartu? Hele, nejdu, bohužel budu koukat doma, no. OK, a jak ty půjdeš výsledek dodíš? Hele, tipuju, myslím si, že Sparta vyhraje, myslím si, že to bude 2-1, 2-1 tipuju. OK, dobrý, nejsi slávista náhodou, jo? Hele, takovýhle věci já tady neříkám. Tak ten Gudu, jak našel místa? Podívej. Ano, dámy a pánové. A já jsem na čísle 1, protože jsem co? Jednička, Pavle, viď? No, dvojka. Ty jsi takový druhý, no. Teda co? Vole, jaká atmosféra. Jo, je. Sparta! Zažvi si Sparta, pojď! VIP na Spartě bylo nice, ale teď se s Guduem přesuneme do Španělska, protože jsme dostali VIP lístky na Real Madrid. Tak to je teda brutálně obrovský stadion. Ty kokos. A jak je zrekonstruovaný, jako to je až neuvěřitelné, musím říct. Těším se, jak to bude vypadat vevnitř. Počkat. Můžeme někdo vysvětlit, co to máme s Guduem na hlavě? U mě to vypadá jak po tornádu a Gudu tam postavil solidní rozhlednu. Do příště se musíme vyzbírat. Tohle je extrém. Přátelé, už jsme se dostali do Champions Clubu. Vypadá to tady neskutečně, jako tohle jsem opravdu nečekal. Myslel jsem si, že to bude takové jako pohodička VIP. A hoši, pojďte se podívat, co všechno tady je. Víte, jak přijdete, tady si můžete dát nějaký pití, jsou tady piva, nějaký soft drinky, takže to už jsme si samozřejmě dali. Je hoši nejdřív podepsaný dres Kyliana Mbappého. Jako kamaráde, nevím jak ty, já jsem vyhrál Ligu mistrů už. Ale jako mix jako z trofy Ligy mistrů to nebylo na mojí bingo kartě popravdě pro tento rok. Před námi je ale ještě spousta dalších lístků, které projdeme v tomhle videu a už za chvíli se dostanu přímo na hřiště, tak dokoukej tohle video až do konce. Budu si šel pro nějaký jídlo a já už jsem si tady nabral bagetku, nějaký sýry, šunčička, hele, pití, všechno samozřejmě zadarmo, ale pak si dám ještě nějaký jako další speciality tam. Ukaž, co to je? To je štrůdl, ne? Na slano. To je fajn. To je dobrý. Ale je to liscové těsto, že? No jsem se bál, že tam budou ryby, který nejí. Teď už zbývá se jenom podívat, co máme za místa. Pojďte se podívat na ten výhled, to bude něco. Počkej. Kokos, kámo. Tak lepší to asi být nemohlo, podle mě. Ale hlavně doufejme, že se bude něco dít při zápase. Kolik tipuješ, kámo? Já tipuju, že by tento zápas mohl padnout 3-4 góly. Myslím si, že Real dá 3 góly a Cčko jede. Já doufám 3-2 pro Real. Uvidíme. Hlavně jak padají góly, to není 0-0, to byla nuda. Máme tady rohoviko pro AC Milan. Verca šance, kámo. Ty vole, gól! Kamaráde, zrovna jsme to říkali. No, z přímáčku 1-0. Tak Realu teď pěkně zavaří. Teď se to odšpuntuje podle mě pořádně, protože Real do toho musí šlápnout. No, je tam. Penalta! To byl míč, ne? Penalta, jo. Musí dát.
Pěkné, co si dělá? Rafa, ty vole! To je nádhera, to byla nádhera. Kámo, tak teď to Real prodal, ty vole. Úplně totálně, co to je za ztrátu míče? Kámo, na vlastní půlce to odhodil ten hráč, úplně na 2 metry to popsal. Ty vole! Tohle byl neskutečný zážitek. Držet v rukou trofej pro vítěze Ligy mistrů, to se nepovede každý den. Třeba hráčům Tottenhamu se to nepovedlo nikdy. Každopádně hned o 1 den později jsem se vrátil na Spartu, opět do VIP. Tentokrát jsem sledoval, jak Spartani těsně prohráli 1-2 proti Brestu. Z toho jsem byl opravdu smutnej a tak radši vyrážíme do Německa, kde mě čeká 8. finále Ligy mistrů mezi Bayernem a Leverkusenem a i tentokrát budu utkání sledovat z VIP sedačky. Vítejte ve VIP Business Clubu na Bayernu Mnichov. Dneska se hraje zápas Ligy mistrů mezi Bayernem a Leverkusenem 8. finále a já vám teď ukážu, jak to tady vypadá, protože hoši, tohle stojí za to. Tohle je zatím nejlepší VIP klub, ve kterém jsem kdy byl. Rovnou jsem si tady nabídnul, hoši, tady z toho stolíčku. Podívejte se, kolik toho tady je. Úplně neomezeně, prostě to je šílený. To jsou hody, hoši, normálně Německo získává plusový body. Bayern zatím výborný. A na tohle se těším ze všeho nejvíc, protože dokonce tady na Bayernu dostanete i steak. A já mám steaky hodně rád, takže otestujeme, kolik z 10 bych dal steaku na Bayernu při Lize mistrů. Podívejte se, jak ta porcička vypadá, jako za mě velmi dobrý, akorát ten talíř je horký jako kráva. Jau. Tak se na to pojďme podívat, hoši. Soustíčko číslo 1 a jako upřímně to vypadá naprosto fantasticky, takže myslím, že to bude i fantasticky chutnat. Dobrou chuť. Před výkopem jsem si stihl dojít pro nějaký další mňaminky, vzal jsem si pití a už honem na místa, protože mi nesmí utíct ani minuta tohohle fantastického zápasu. Ještě tak ta atmosféra, ty vole. Fanoušci Bayernu to dobře rozbili hnedka na začátku. To bude peklo. Upřímně řečeno jsem tady fandil spíš Leverkusenu kvůli českým zástupcům Kovářovi a Patrikovi Šikovi, ale byl to právě Bayern, který se po gólu Harryho Kanea dostal do vedení. Následně se Leverkusen snažil vyrovnat, ale to se nepovedlo. Kovář udělal obrovskou chybu a Bayern dal místo toho na 2-0. No a aby toho nebylo málo, tak Harry Kane následně proměnil penaltu, navýšil tak vedení na 3-0 a fanoušci Bayernu mohli slavit. Tenhle zápas byl ale fantastický a právě díky atmosféře jsem si ho extrémně užil. VIP na Bayernu bylo zatím jednoznačně nejlepší, ale překoná ho zážitek z utkání 2 obrů Manchesteru City a Realu Madrid? A tady už máme, dámy a pánové, jídlíčko. Tam si Gudu určitě něco nabídne, bych to viděl. Co tady mají tentokrát hoši na Realu? Podívej se, připravili nějaký novinky. Hele, viď? Hezky pěkně, kámo. Něco si z toho prodáme. Tady mají nějaký maso. Vypadá hodně dobře. Teď jsme se už dostali k samotný trofeji Ligy mistrů. Hoši, podívejte se na to je nádhera. Podívej se, jako ten pohár je extrémně velký. A to, co jsem právě udělal, to nikdo z hráčů Tottenhamu nikdy neudělal. Dotknul jsem se trofeje, je to dobrý pocit, musím říct. Vypadá jako hodně dobře a nal bych si do ní, kámo, nějaký pitíčko, tyhle pár Red Bullů, že bych tam načepoval. Hochu, to by mi drželo dlouho takovýhle pohárek, viď? Co na to říkáš? Jako je tam místo. Je tam místo, jako hezká trofej, musím říct. Za mě 10 z 10, rád bych ji měl ve své vitríně, takže možná ji ukradnu a vezmu si ji takzvaně domů. No nic, pojďme se podívat na naše místa. To bude nádhera, si myslím. Ukáž, jak to vypadá, ty kráso. To je ono, ty vole. Ano, podívejte se na to. Co na to říkáš, kolik z 10 dáváš bodů? Jako tohle je to neomrzí. Přesně, to nikdy neomrzí. A kdybych tady byl 100krát, tak tohle je opravdu zážitek tady vždycky takto vystoupat, protože to je nádherný stadion. To musím uznat, že tohle je fakt jako nádherný stadion. Hoši, tohle jsou naše místa, podívejte se. Poslední řada úplně, nad náma už jenom nějaký ultra VIP, podívejte se. Takovýhle salonky, to bohužel nemáme, ale tady někde jsou naše místa. 20. To je ono. Já už si jdu sednout, kámo. Ty budeš stát? Ty budeš dneska stát, kamaráde. Si píš, že určitě stát nebudu. V tomhle Champions Clubu je vždycky soutěž o nějaký podepsaný dres. Minule to byl Kylian Mbappé a dnes tady máme podepsaný dres Bellinghama, což je taky velmi raritní kousek. A já bych ho doma teda velmi rád chtěl. Jelikož jsme na Realu Madrid, tak podepsaný dres by byl málo, tak tady máme podepsaný míč od všech hráčů. A hoši, to je taky artikl, který bych si doma rád vystavil. No podívej,
Mnichov 25, to je jakoby finálový míč, možná i design, který bude ve finále. Velmi zajímavý míček. Co říkáte, kolik byste za něj dali? Tam pojedu na finále, nevím jak ty. Ty? Tebe tam nepustěj. Já půjdu. Hoši, nakonec jsme potkali i někoho hodně slavného, myslím si, že všichni víte, o koho jde. Fabrizio Romano, nejslavnější fotbalový novinář na světě. Ciao guys, a big hug to all of you. Good luck to all the exact teams in European football for the next years, and here we go. Ciao. Thank you so much, man. Thank you so much. Fakt tam je hat-trick. Fakt je tam, kámo. Dneska je nezastavitelný. Jako naprosto upřímně, levačkou, kámo, hat-trick, step over Cristiano Ronaldo v primu, levačkou na zadní tyč. Mbappé ten hat-trick chtěl dát a jako já ho kritizoval občas, že ve velkých zápasech od mistrovství světa nic moc. Ale dneska mě utěšil. Je, přesně tak, on je bejk jak nikdy. Na Reálu to nebylo špatný, ale teď mě čeká zážitek na celý život. Dostanu se totiž přímo na hřiště při zápase Sparty proti Atletiku Madrid, protože budu mávat touhle vlajkou ve středovém kruhu. Tady to máme, už podívejte se, co všechno dostaneme. Tady nějaký kšiltovečky už, rovnou bych si jednu ukradl. Johnny, co na to říkáš zatím? Věci zdarma super, kámo. To s tím logem Champions League, kámo. To vypadá hodně ve stylu. To vypadá ve stylu, ale tak kšiltovka, kámo, hlavně, čum. Počkej. GG, takže účes ryb. Dívej, hezky pěkně, kámo. To jo no, ale ty žádný vlasy už skoro nemáš. No nic. Pojď, jdeme na ně, pojď Joši, jdeme, pojď. Griezmann s 2 metrama. Je to v hlavě, je to v hlavě. Fokus. Mindset. A už jsou tady pro nás. A hoši, už tady mám fanoušky i já, ne žádný Griezmann, hoši. Já tady mám fanoušky, dívejte. Dávejte. Ten jeden kluk, ten jeden. Nám odešli. GG. Hoši, už jsme připraveni, za chvilku jdeme na hřiště. Mám na hlavě tady tu brutální kameru GoPročko, takže doufám, že mi to celý nespadne, doufám, že to hlavně bude točit dobře, abyste viděli to, co máte vidět. A těším se jak svině, tohle bude něco, tohle bude zážitek, který jen tak někdo nezažije. Let's go, pojďme. Pozor, nerozsyp se, kámo, ne? Dár, čus. Johnny, co na to říkáš? Pověz nám něco. To už si dneska říkal 4krát, máš i jinou hlášku. Ale to je pro pojišťovnu. No nic. Přijma už ještě pár vteřin. Naběhnu na hřiště, mám gól. Momentu, kámo. Sparta 1-0, Mixako. V první minutě asistence Johnny Hradil. To bude centr na hlavu. Rohlík. Rohlík do vápna a kladivo Mixako. 2metrový. To je pažit. Ale naběhni a dej skluz na žlutou kartu. Sundej jí. No nic. Jedeme už. Tady je ten míč Ligy mistrů. Kotel tamhle. Tamhle pak máme místa. Tam budeme sedět. Tak už se všechno připravuje, vypadá to mega dobře. Všechno uvidíte z první osoby. Doufám, že jdu dobře, hoši. Když tak mě vyhodí a dostanu pokutu. Vyvolávají jména hráčů. To je hodně brutální, viď? A tamhle tudy přijdou hráči za chviličku. To je mega hezký takový ten polokruh. Máš rukavice, prosím, je mi trošku zima. Neříkám nic. Fousíčky pro Griezmana. Hoši, tohle si zaslouží like a odběr se zvonečkem. Takovýhle video tady ještě nebylo na české scéně, takže odebírej, lajkuj, bratře, pal to tam, syp to tam. Můj kanál nepromuj. Vystřihni ho. A jedeme, zvedáme. Ty kráso. Ty kráso. To je mega těžký, hoši. Nemám svaly. Johnny, drž to pořádně i za mě. Kdo jsi Spartanem? Pozor, padá to, hoši. Padá to, ty vole. Tohle není sranda. Kámo, jsem za to zapřený na 100%, ti říkám. To řeže do rukou, kámo. Hoši, dívejte, jak to držím. Tak to je konečná. Johnny, zaber trošku. Já vezmu ji za tebe. Kámo, to je těžký jak svině. Hola hej, gola dej. Já jsem dneska vlastně nestranej. Co? A jedeme. Tu. Sparta! Sparta! To vypadá brutálně. Atmosféru to dodává. Za chvilku už budou hráči, tamhle jsou fotografové. VIP sektor. A už jdou. Rozhodčí. A za nima
je tam. Filip Panák, Oblak, už je všechny vidíte, hoši, doufám teda. Tak tohle je neskutečně, jak jsou blízko od nás, třeba 15 metrů. Soustředí se naplno, Kotel Atletika jede, my držíme vlajku, Johnny už nemůže a tady hráči. Ty kráso. Doufám, že dostanu i tu teplákovku Sparty, ta je hodně hezká, totiž ta bílá se mi líbí. A kdo je tady? De Paul, mistr světa, hoši, Messiho bodyguard tady normálně. Messiho bodyguard. Jdeme na to. Teď. Nebo nikdy. Ty kokos. Hochu, cože? Cože? Tak to je brutální. Zatřes tím pořádně. Snad mi nespadne kamera. Hoši, co se to děje? Tak to je extrém. Co to je? WTF? Johnny, máme s tím pořádně, zaber! Ty vole, nemůžu už! Tak tohle je úlet. Woo! Champions! Woo! Tak to byl brutál, hoši, cože? A ještě máváme. Já už nemůžu! Už stop! A jdeme, pryč. Johnny, jedeme. Běžíme! Čum na ty hráče, jak jsou blízko. Alvarez! Nazdar. Roluj to! Natočně běžím na lepší přílize mistrů. Točím tě, vole! Dej mi dlouhý balón. Pas do běhu, ruce jsou v prdeli úplně. Kámo, jsem to neunes málem, vole. Tady nemám na tohle svaly vůbec. Kámo, máme to za sebou, co to říkáš, ty vole. Hustý, doufám, že bude všechno vidět dobře z mýho GoPročka. Ale kámo, to byl pocit, a je to těžký strašně, já jsem nemohl už. Ale kámo, víš, co je nejlepší, když se otočil na ten plný kotel a tam ta brána před tebou úplně obrovská. Úplně emoce jsem měl z toho, kámo, že kdybys tam běžel sám na bránu, tak úplně máš chuť to dát úplně no jasně, no, kámo, abych to nedal. Ale jaký jsou tvoje tipy na zápas? Mám to říct upřímně? No řekni to. Kámo, upřímně 0-2, ty? 0-2, já doufám, že Sparta dá aspoň gol a typu 1-2. A few moments later. Jako, tohle jsme asi nečekali, no. Tvůj výsledek 2-1 těsně nevyšel. Tak co jsem měl říct, viď? Mávat vlajkou na Spartě před zápasem Ligy mistrů, to bylo něco šílenýho. Pokud bys ale chtěl vidět, jak se takhle dostanu na hřiště třeba při finále Champions League, tak dej teď hned like a odběr se zvonečkem a třeba se mi to na příští sezónu podaří zařídit. Teď už je ale na čase vyrazit na čtvrtfinále Champions League, kde se utká Dortmund s Barcelonou a já tentokrát beru sebou MG Fitmana, který se poprvé v životě podívá na takhle velký zápas. Oši, cože? Podívejte se na ten stadion, obrovský, ten nádhera. Tak se na to říkáš, zatím Fitmenos. Je to crazy, kámo, líbí se mi, jak je to osvětlený a hlavně ještě, jak jsem po té operaci očí. Neskutečný. Oku, hráči Barsi. Ne, to jsou hráči Dortmundu. Ne, Barsi. Hráči Barsičky. Podívej se, Eric Garcia, Olmo. Už jsou tady všichni, hoši. A fanoušci Barcelony už je vítají, fanoušci Barsi jedou. Takhle blízko ke hřišti na zápase čtvrtfinále Ligy mistrů. Za mnou hráči mojí oblíbený Barcelony. To je krása, to je tak dobrý pocit, hoši. Jsme zase zpátky na fotbale, tam, kde patřím, na Barse, let's go. I když teda venku, ale i to se počítá. Hoši, hřiště jsme si obhlídli, ale teď je na čase podívat se kam? Na jídlo! Do VIPu, ano. Let's go. To je VIPčko, co, Fitmenos? Co? Styl. Ve stylu, viď? Dáme si něco, nějakou chálečku, ne? Dáme, no. Podívejte se na to je nádhera. Kámo, co je tady za chálky, hochu? Jakože ve stylu, brácho. Kámo, co tady všechno je? A podívejte, bych si dal, no. Hochu, podívej se na bráchu, jak má stejky. Kámo, poslal bys tam steak? Tyhle, Fitman je úplně ve svým živlu. Dej mi ho. Už jsme si dali stejčíček, hoši. Fitman cháluje. Co, jaký je? Kolik z 10 bodů dáváš? To lidí 8,5, brácho. Každopádně, hoši, podívejte se, co tady je. Takovýhle dresy, vystavený, nádherný. Jako neříkám nic, na Bayernu to bylo hezčí. Musím tady být upřímný, ačkoliv mám radši Borussia Dortmund, na Bayernu to bylo hezčí. Hoši, čumte, co jsem našel. Nevím, co to je absolutně, ale kámo, takhle obalený. Jako, to jsem musel říkat, bro. Je to obalený v nějaký čokoládě, jdu to ochutnat. Kámo, to je brutálně sladký. Ale moc. Je to horký. Au! Fitmenos, co si to ještě nabízíš? Co jsi to našel? Já měl chuť na ty krevetky, bráško, tak aspoň něco si dám a pak ještě v nějakém poločase tam loupnu něco pořádného. Blaci dává krevetky. Kolik jsou? Dobrý aspoň? Chutnej. Jo? Hodně dobrý, kámo.
Povedli se. Nabízí. Vypadali dobře. Podívejte se, jak blízko máme to hřiště, hoši. Šílený. Na dosah ruky. Hřiště jsme tak 10 metrů, možná i míň. No a když už jsem byl na lize mistrů s MG Fitmanem, Johnnym a s Gooduem, musím vzít i Doda. Společně letíme do Španělska na semifinále Champions League, kde kromě VIP zamíříme taky přímo na hřiště a předáme zápasovou minci hlavnímu rozhodčímu. Tak kámo, co říkáš zatím na VIPčko? Jo, zatím docela dobrý, je tady hodně jídla, velký výběr a už se těším, asi něco dám. Tady je toho raketa, kámo. Hoši, podívejte se. Tady nějaký, co to je vůbec? Nějaký šunky, bagetky, takovýhle jednohubečky. Tady je furt to stejný okolo a tam jsou nějaký, pozor, nějaký bonbony. No nic. Cože, něco pro dodat, ty vole. Úplně. Dal bys si něco? Tak tyhle vypadají. Ochutnej, Tyhle vypadají krásně. Dělej, ochutnej, pošli tam něco. A já mám dietu, hoši. Aktuálně zbývá třeba hodina do výkopu a my jdeme na crypto.com experience, takže díky moc Cryptu za to, že nám poskytnete ten dnešní zážitek, protože se dostaneme až na hřiště, budeme přímo u rozcvičky hráčů obou týmů a zároveň hlavně já osobně budu předávat tu minci, kámo, tu minci, kterou rozhodčí háže před zápasem a určí to, kdo má balon a kdo má jakou stranu, tak přesně tuhle minci já rozhodčímu předám a můžu i s ním pokecat, takže asi ho uplatím, aby tam poslal pro Barcelonu nějakou penaltičku nebo dvě. Vzal jsem si s sebou 1000 euro. Bude to stačit, kámo? Co myslíš? Hoši, podívejte se, kam jsme se to dostali. Do backrooms stadionu Barcelony. Tak do něj, už jsme úplně na hřišti, co na to říkáš, ty vole? Hustý, co? Je to hustý, kámo, hlavně prostě je to Liga mistrů semifinále a my jsme tady. Tady prostě budou hráči, až se bude nastupovat. To jo, pár metrů za náma úplně, to jsou tak 2-3 metry, viď? Úplně, jako reálně tam možná můžu přeběhnout, ale nechci úplně riskovat. Za laminem, aspoň placáček, a to by nás asi vyhodili, to nesmíme, bohužel. To jo, no. To ne, no. Tak ty hráči přímo u nás, kámo. Hodně ve stylu, viď? Je to hustý, je to hustý. A to jsou hráči Interu a dostávají docela bídu za to, viď? To je, no. Škoda, že to nejsou hráči Barce, ale ty za chvíli půjdou, ty tam vlastně nejsou. Ty půjdou za chviličku, to si píš? Už se připravují v tunelu, podle mě, kámo. To bude šílený. Hi, hello, Michael. Here you have the match coin. Thank you. And good luck. Thank you very much. Thank you. Thank you for the experience. Lamin Jama, hoši, cože? Cože? Lamin hnedka jak kousek od nás. Hoši, cože? Jak má blondětou hlavu? Lamínek, ano. Cože? Kámo, týpu je 17 let prostě, chápeš to? Reálně mu je 17. To je crazy, co? A my ho tady vidíme hezky. Hej, on se na mě kouknul, Cože? What? Bude nějaký choreo asi. Semifinále bylo skvělý, ale teď se posuneme ještě o krok výš. Společně se Spikem jedeme do Německa na finále Champions League a zase máme VIP lístky. Kámo, čum na tu trofej. Co to je za obří ligu mistrů, bro? Proši, čumte za mnou, přímo za mnou je ta trofej, která je reálně tak 2x větší než já. Tak to je masivní liga mistrů, brácho. Tak co, kámo, co ty sedačky na ligu mistrů? To je náš dnešní výhled, teda co? Kámo, takovýhle sedačky bych se nabídnuli na staďák, jsou rozpálený teda. Hoši mi prdel. Ale hochu, to je hodně ve stylu. Je hodně nice. A jsou pohodlný, hochu. To víš, no, pro náhradníky, že jo. To jsem já dneska střídám. Za Dembeleho v 75. jdu nahoru. Do unavenější obrany. Po hetriku. Po mém hetriku? Ten dám potom, až. To nasázím. Dembele je flop. Co? A tady to máme. Champions Village, už konečně jsme to našli. A teď tak už jsme přímo ve vesnici, brácho. Tak to je raketa, co? To je podobná vesnice, jak já pocházím z Moravy. Tady už je trofej ligy mistrů, ale kámo, něco tady chybí. Něco tady hodně chybí. Co to je? Kámo, prostě někdo to urval. Ty jsi to ukradl? Ty jsi to zničil, kámo, že jo? Nekoukej mi do kapsy. Že jsi to zničil? Prostě vzal kousek trofeje ligy mistrů, hoši. Čumte na to, tady je další raketa jídla, totální hromada. A tady nějaký dezertíky domácí, co tady servírují. To vypadá neskutečně dobře. Borka to polejváš nějakým medem, hopu, nějaký dort, co to je? Jo, hoši, hnedka ten fotbal má takovou ale lepší příchuť s takovýmhle občerstvením k tomu. A Spike mezi tím si nabízí nějaký stejčíček. Ty se s tím vůbec nesereš, brácho. Hoši, tak jdeme výhled.
Ty kokos. Cože? Wow. Tak to je raketa, co? Ty vole. Husinka, a jo? To je i vidět, kámo. Tak kámo, to byla předzápasová show, co? Insane. Jako jenom krásně potrhnutý ještě krásným korem, ty vole, let's go. To jo no. Pojďme na to, pojďme na to, pojďme na to! 5-0, hoši, 5-0. Majlu! Kámo, ten tam je 2 minuty, ten týpek. Je konec, dámy a pánové. Ani jednu vteřinu nenastal rozhodčí. Hotovo, 5-0. A už oslavujou s fanouškama, dívejte se na to. Za chvilku někdo rozřeže síť v bráně klasicky. A rozjedou oslavy. 10 Champions League zápasů v jednom videu si zaslouží, abys dal like a odběr se zvonečkem. Taky zazdílej tohle video jednomu tvýmu kámošovi a teď už se sám utíkej podívat na vlog, ve kterém jsem vzal svýho tátu na Premier League.